Tak, tohle jsou mé kočičky. Tento tréninkový speciál je velice zaujal, hlavně jak jsem začal žádat ty párky. Tak to jako byly takové jak vytržení. A jak víte, kočky jsou hodně vybíravé, takže ty jenom dobrý věci, jo. Takže když prostě lizují tatarku a žerou párek, tak víte, že to bude něco dobrýho. Tohle to je Helios. Heli. To je vlastně sibirská kočka, je možná s něčím skřížená, ale je velmi pěkný. A je docela velký. Sibirské kočky jsou takové celkem svalnaté, no to nejde vidět přes ty chlupy. A on skočí třeba 2 metry z místa, jo. Tady je vlastně Micinka. Čau Micinko. To je vlastně obyčejná kočka. Kočka domácí. Je celkem malinká, má něco přes 2 kg. Je to velmi drobná kočička, ale je taková velmi hodná, taková skromná, taková nenáročná, nevynucuje si pozornost. Je celkem mazlivá, ale neotravuje. A tady to je Martínek, to je vlastně jejich dítě, kde já jsem vlastně dělal takový šlechtitelský experimenty. A celkem se to povedlo, jo. Zdědil vlastně jejich osobnostní rysy, to znamená, že je třeba málo agresivní. A je celkem mazlivej. A zároveň prostě je i celkem pěkný. Jo, na to nevím, jestli to bude vidět, ale on je fakt celkem hezký kocoul. Bude možná docela velký, protože má teďka 3 měsíce, už je velký skoro jak Micina. Takže jsem zvědavej, jak vyroste. Ale prostě jsem si říkal, že bych udělal takový šlechtitelský projekt právě na povahu koček. Aby se prostě křížily kočky s určitýma povahovýma rysama, aby se přenesly jejich povahový rysy, jo, což většinou se šlechtí jakoby ty fyzický. A na co vám nějaká ludra za 5 litrů, která vás bude škrábat a nechá se pohladit, že jo. No, to je lepší už prostě si sehnat nějakou obyčejnou kočku. A Hlíšek není obyčejná kočka. No. Hlíšek je Hlíšek. On je třeba hrozně neagresivní, jo, k lidem. Jo, prostě já když jsem mu třeba dával prášky nebo tak, tak jsem mu skoro škrtil, aby to zažral, ale on mě prostě neškrábil, on se snažil spíš vykroutit a jako utíct. No, ten se domáhá teďka kojení, ten vždycky hrozně přede, ten malej, no už ho nechce moc kojit někdy. Co ty,